Zdravím všechny matějovský pardály. Ptáte se odkud? Odkud jinud než Golden Gate Bridge. Trošku tady fouká, ale jinak je to nádhera. Selfiečko se západem slunce. Zdraví vás Lukas. Pozor. Da, jo, tak to je hustý downhill. Tak vám něco povím. Život albertského ekonoma není tak jednoduchý. Proto se občas musí vypařit z těch prerijních rostlin a navštívit trochu kultury, vzdělávat se, kochat se. Jo, život může být těžký, ale někdy může být i docela v pohodě. Tak, a zdraví. Vždycky jsem si říkal, jaký by to bylo šlapat ty kopce v San Francisku na kole. Byla by to zabíračka. Is that Eugene? Spend my days with a woman unkind, smoke my stuff and drank all my wine. Made up my mind, make a new start. Going to California with an AKM in my heart. Chinatown. Someone told me there's a girl out there with love in her eyes, flowers in her hair. Listen, Blake, you don't have to do anything, just look up. You're gonna meet some gentle.